teď máš kušty, takže teď všechno zabiješ. Uh-huh. Mám Pax Goodwill, mám Close. Check. A, oh, Jafíci! O kurva, já nemám bajonet. Já jsem bezbranej. Jaffa, green. Tata hata. Udíkej. Čekni za kňaktel a jdem pryč. Ty vole, tady bych chtěl za kňaktel, ty vole. A hadi. Oh. To je hluké na ty hady. Pro dalšího. Kolej Jacksona. Je, yeah, tady je brokovnice. Rovno. Hele, hop. No, vidíš. A ono jsou psy velký. Škaredý. Nemitý. A myslím, že tak trošičku jedovat. Ty přenáší mor. Spíš mají moc velký zuby. Něco moc velkýho, jo, to špičil. Be calm and koukej na kosplayerky. Všechno to abych nestíhal všechno. Zombík opřený jak vidle, tyjo. Oni jsou podobno, aha. To už hlubuká C-čko. Je, hele, tady je vepřový. Dobrou chuť. A taková... řekl bych, že kuň za 105. To je taková desátá jakost. Těsně před rozkladem. Pravdu víš. To je lako. Co? Zdraž je, sakra. Vždyť jsem mu zatočil na hlavu. A? Já cítím free kill. Já cítím nebezpečí. Že jsem skákání. Zní jak za barákem nebo až za tou hřičkou. On skvělý hovno teda.
To víš, že už potom někdo střílel. Po mně ne, to proletělo kolem. Oni jsou až tady za ty barákem. To nás taky zbytka. Jsi venku nebo? Jo. Jo jo. Já bych jel tam přesně. Na mostě. Tři mostě? Na tom vpravo. Byl někdo jiný. Já zase je bojím, ale... Řekl bych, zkus mě oživit, ale... Já nemám nekromanca, myslím. Jo, no, teď jo. Říkám, já ho nemám. Jo, ty ho nemám.
Škoda. Dobře, dobře zahrál.